There's another door. Časopis Duchocí na rybách. A nemůžeš pomoct, protože se rybí nebo? Tak já můžu jít na to, že se rybí. Zkoušky? Krásný kapr. Krásný kapr.
Dobrý. No to je rozplava, je to zrovna sám. Dobrý je to. Já jsem to, že nikdo ne, potom ty vole. Já jsem to, že nikdo ne, potom ty vole.